konečně začalo jaro a jsou pampelišky, tak to jen dostane jeden celý list a vyzkouším, jestli to dokáže sežrat. No bylo to jasné, prostě to celé do sebe naláduje. Je důležité sbírat rostliny, které v sobě nemají žádné pesticidy a jsou daleko od cesty. Ej, se má roznám už sice skončilo, ale ještě tam má malý kousíček, co mu odpadl od pusy. No, papi, dej si, má to za sebou. No a ještě pašáka podrbáme, ale spíš si říkáme, jestli nemůže podrbat on mě, protože je taková drátinka. Pašáka má tak hodná jako ta moje?